Dobrý den, jmenuji se Kateřina Švidrnochová a i když dnes nemohu být s vámi osobně, díky umělé inteligenci k vám mohu promluvit prostřednictvím svého avatara. Jsem konzultantka, lektorka a pedagožka v oblasti vzdělávání a digitálních technologií. Pomáhám klientům promýšlet, jak moderní nástroje a generativní AI integrovat do praxe, a to chytře, smysluplně a s respektem k lidem. Na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity vedu předměty o umělé inteligenci. Dnes bych se s vámi chtěla zamyslet nad tím, co vlastně znamená mít pořádek v datech. A proč na tom záleží. Všichni dnes mluví o tom, že máme mít všechna data evidovaná v odpovídajících systémech. Ale mít data ještě neznamená, že jim rozumíme, že jsou kvalitní nebo propojená. V kulturních institucích rozhoduje právě kvalita, evidence o tom, jestli se data stanou užitečným zdrojem pro přípravu výstavy, digitalizaci nebo publikaci. Když je evidence promyšlená a strukturovaná, otevírá dveře k efektivní práci i k využití AI. Naopak neuspořádaná data jsou jako hromada papírů na stole, i když tam někde všechno je, najít to je téměř nemožné. Představte si, že všechna vaše data, katalogy, Excelové tabulky, poznámky, e-maily, fotografie tvoří obrovskou knihovnu. V té knihovně je všechno, co vaše instituce ví, vytváří a uchovává. A teď si představte, že do té knihovny vstoupí návštěvník. Je velmi inteligentní, čte rychle, propojuje informace a vidí vzory, které lidé často přehlédnou. Tím návštěvníkem je umělá inteligence. Ale AI není knihovník, který vám udělá pořádek v datech. Je to čtenář. Čte to, co jí dáte. Pokud čte chaos, vytvoří chaos, jen hezky formulovaný. Pokud čte pořádek, vytvoří přidanou hodnotu. A přesně to je cíl. Udělat z našich knihoven místo, kde AI najde řád, ne zmatek. Když AI vstoupí do vaší databáze, nevidí tabulky ani kolonky, vidí jazyk. Vidí text, z něhož se snaží pochopit svět. Jenže neumí česky dokonale. Nezná váš kontext, vaše procesy ani vaše zkratky. Je to jako mimozemšťan, který se učí o zemi pouze z vašich poznámek. A tak potřebuje 3 věci. Kontext, konzistenci a jasné rozlišení faktů od názorů. Když jí dáte záznam socha Staré Kux, neví, o čem mluvíte. Ale když dostane barokní socha s názvem Víra, Matyáš Bernard Braun, 1720–1725 Pískovec, součást cyklu Ctností a neřestí, začne chápat. Čím víc kontextu dáte, tím chytřejší odpovědi získáte. V praxi se neustále setkávám se 3 mýty o umělé inteligenci. Mýtus první. AI to za nás vyřeší. AI není kouzelník, je zesilovač. Dobrá data poskytnou skvělé výsledky, špatná data, jen důvěryhodně znějící nesmysly. Mýtus druhý. Stačí nahrát Excel. Nestačí. AI neví, co znamená prázdná buňka, otazník ani doplnit později. Mýtus třetí. AI nahradí experty. Nenahradí. Naopak, AI potřebuje váš úsudek, kontext i zkušenost. Expert s AI je 10krát efektivnější než bez ní. Ale expert s chaotickými daty a AI jen unavenější. Podívejme se na to v širším kontextu. 60% dat, ze kterých se AI učí, je v angličtině. 15% v čínštině, 7% ve španělštině. A čeština? Méně než 1%. Když se tedy někdo v Tokiu zeptá ChatGPT What is Czech Baroque art? AI najde pár vět z Wikipedie. Nenajde vaše katalogy, výzkumy ani odborné články nebo záznamy. Proč? Protože jsou zamčené. V Museionu nebo jiném systému, v Excelech, Wordech, depozitářích a na papírech. A dokud ta data nebudou strukturovaná, propojená a otevřená, česká kultura zůstane pro AI neviditelná.
Umělá inteligence může být skvělý asistent. Různé AI nástroje mohou pomoci s různými úkoly. Například ChatGPT dokáže z kvalitního záznamu vytvořit výstavní popisek nebo popularizační text. Notebook LM dokáže analyzovat texty a najít mezi nimi souvislosti. Claude umí porovnávat, shrnovat a navrhnout strukturu výstavy nebo projektu. Tyto nástroje mohou šetřit čas všem odborným pracovníkům muzeí a galerií. Ale pořád platí jediné pravidlo. AI je jen tak chytrá, jak chytrá jsou data. Kvalitní evidence stojí na 3 jednoduchých principech. Kontext. Aby AI rozuměla proč, konzistence, aby viděla stejné věci stejně, kontrola, aby ověřila, že to, co vytvořila, dává smysl. Tyto principy jsou univerzální. Platí ve všech oblastech, nejen v kultuře. Nejde o IT, jde o myšlení. O schopnost zapisovat, co víme, tak, aby tomu rozuměl i někdo, kdo přijde po nás, člověk nebo algoritmus. Začněte malými kroky. Říkám tomu pravidlo jednoho objektu. Vyberte jeden předmět, o kterém víte nejvíc. Vytvořte pro něj nejlepší možný záznam v evidenci. Přidejte kontext, zdroj, odkaz, přesnost. A pak ho zkuste použít s AI. Požádejte, napiš výstavní popisek. Navrhni 3 související exponáty. Uvidíte, jak se kvalita práce s daty promění a jak rychle začne AI dávat smysl, když má z čeho číst. Umělá inteligence není magie, je to zrcadlo. Odráží kvalitu našich dat, našich myšlenek a přístupu. Alexandrijská knihovna byla největší sbírkou vědění své doby. Zanikla a nikdo neví, co přesně obsahovala. Zůstaly jen útržky a domněnky. Dnes máme digitální paměť. Naše data nezhoří, ale mohou se ztratit v chaosu. Každý záznam, který vytvoříte, je investice do budoucnosti, do přístupnosti kultury, do porozumění společnosti, do toho, jak o nás bude jednou mluvit. AI. Protože AI čte to, co jí dáme. Naše knihovna dnes je naše paměť zítra. Pojďme ji společně tvořit pečlivou evidencí.